Možná vás to dost překvapí, ale příběhy a souboje odehrávající se v cinematicích, jako jsou Awaken, Warriors nebo The Call, nejsou jen tak nějaké náhodné souboje náhodných postav. Jde totiž o dobře promyšlený a dopředu naplánovaný lore, který se v cinematicích odehrává. A všechno, co jste v těchto 3 cinematicích viděli, jsou souboje, které se opravdu staly na Runeterře, anebo se teprve stanou v budoucnu. Riot to má totiž velmi dobře naplánované. Když vyšel Awaken Cinematic, první z těchto loreově kánon videí, nikdo si nemyslel, že to, co se tam odehrává, je skutečně něco, co by se dělo do těch napsaných příběhů. Ale tím, jak Riot postupně odkrýval více a více příběhů či povídek, se ukázalo, že skutečně jsou kánon. Dnes si tedy rozebereme Awaken Cinematic, co předcházelo všem těmto soubojům postav a jak skončili. Vždycky se zaměříme na jeden souboj a pak přejdeme na druhý. Jako první tedy Jhin vs Camille. Jhin udělal docela solidní brajgl v Zaunském divadle a zanechal tam po sobě hodně mrtvol. Někdo ho totiž v Ionii pustil z vězení a on začal zabíjet, protože miluje zabíjení. Vidí v tom umění. To jsou veškerý jeho motivy. Camille to tedy přišla vyřešit, protože Jhin už v Zaunu řádí docela dlouho a nikdo ho ještě nezastavil. Vojáci okolo ní nejsou žádní policajti z Piltoveru nebo tak něco, ale spíš žoldáci jejího klanu jménem Feroz. Klan Ferozů byl dokonce jedinkrát zmíněn v Arcaneu a řekl bych, že o nich ještě v Arcaneu uslyšíme. A Camille tady je hlavně proto, aby Jhin neohrožoval kupecké klany, které se kvůli jeho řádění v Zaunu stáhly. Zkrátka Jhin narušuje obchody klanu Ferozů a Camille se to jako nejvyšší hlavě tohoto klanu vůbec nelíbí. Tento konflikt mezi Jhinem a Camille skončí jednoduše. Jhin všechny až na Camille povraždí a uteče. Nikde není vysvětleno, jak se to stane, ale v cinematiku po výbuchu je celkem dost výbušnin, takže asi tak. A to je celý. Camille Jhina nechytí a on uteče. Tečka. V Z komiksu tomuto úseku v divadle věnovali asi jen 1 až 2 stránky a je to tam popsáno následující větou. Ten váš podivín tady měl před týdnem nějaký střet s klanem Feroz. Těla odsud tahali několik dnů. A tím je tento boj uzavřen. I když to tak na konci jejich souboje možná nevypadá, tak se z toho Jhin dostal a nechal za sebou kopu mrtvol. Naštěstí pro obyvatele Zaunu a Piltoveru jsou Jhinovi v patách Shen, Zed a Akali, kteří ho pronásledují už nějakou dobu. Ti ho nakonec chytí a Jhin půjde už podruhé za svůj život bručet do chládku. Jestli vás zajímá Jhin a chcete to slyšet trochu detailněji, tak zkoukněte Jhin video a taky obě Z komiks videa, kde se Shen a Zed snaží chytit Jhina. Je to asi nejikoničtější komiks LOLka, který je i přeložený do češtiny, takže si ho i můžete přečíst, pokud vám nevyhovuje video. Odkaz bude v popisku videa. Ještě taková malá teorie. Ty fialové výbuchy možná nebudou výbušniny, ale prostě obrovské výbuchy krve. Jelikož Jhin má dost pokřivené vnímání smrti a vidí v tom umění, tak je dost možné, že tam reálně všude stříká krev. Ale je to jen teorie. Jako druhý si rozebereme souboj Riven a Dravena. Ale nejdřív nějaká cool fakta. Jako třeba to, že ve 2 záběrech jde pravděpodobně vidět Swain, Darius i LeBlanc. Hlavně tam ale vyčnívá Swain s jeho bílými vlasy a černým pláštěm. Události v Noxijské aréně se říká flashing. Do češtiny to bývá přeloženo jako masovace. A většinou tam bojují vrazi, zabijáci a taky gladiátoři. Celou tuto záležitost řídí Draven, který tam čas od času jde taky bojovat, když uzná nějakého protivníka za vhodného. Bojoval tam taky Alistar a jako jediný z jeho klanu Minotaurů to přežil a utekl. A taky Xin Zhao, jenž vystupoval pod jménem Viscero a nikdo ho nikdy neporazil. Později se z té arény taky dostal, to jsou ale příběhy na někdy jindy. Co se týče Dravena, potřebujete vědět jen to, že je prostě šéf těchto bojů v aréně a prostě je to Draven. Jednoduše egomaniak. U Riven jsou ale okolnosti o dost zajímavější.
Pochází totiž z Noxu. Za Noxus aj bojovala proti Ionii, ale postupně začala Noxus nenávidět, až se od něj odtrhnula. Rozhodně to není první ani poslední postava, která začala nenávidět Noxus. Na druhou stranu ale v té době ještě vládl Boran Darkwill. Nyní, za Swainovy vlády, by měl Noxus být o dost rozumnější, doufejme. Rivenin příběh, který pokračuje v Ionii, kde už přestala za Noxus bojovat úplně. Kvůli svému prokletému meči omylem zabije Yasuova mistra a podstoupí soud v Ionii, který nakonec uzná, že šlo o nehodu a Riven dostává milost. Chvíli v poklidu žije u jednoho starého ionského páru, který ve válce přišel o všechny 3 syny. Jde o celkem komplikovaný příběh, takže jestli to chcete znát lépe, mrkněte na naše Riven video. Každopádně, Rivenin meč kdysi nějakým způsobem magicky vylepšila LeBlanc. Proto je tak mocný. Ta ho teď chce zpátky a tak na Riven pošle svoje lovce až do Ionie, aby ji přivedli zpátky do Noxu. Teď uslyšíte hodně zkrácenou verzi mega dlouhého příběhu okolo toho, jak se snaží Riven chytit, takže to berte v potaz. Když tedy LeBlančini lovci Riven najdou, tak se jejich nejsilnější bojovnice z této skupiny pustí do boje s Riven. Tento souboj končí její smrtí, což celou skupinu lovců šokuje, protože ji nikdy neviděli prohrát a považovali ji za neporazitelnou. Ještě jedna podstatná informace, Rivenin meč je rozlámaný na několik kusů, což by neměl být, ale LeBlanc to asi moc nepotěší. Kdybych vám ale měl vysvětlit vše okolo tohoto meče, tak by to bylo asi na celé další video. Zapamatujte si jen to, že ho zkrátka Riven rozbila na více kusů, protože jí extrémně s***al. Po tomto boji se jim Riven dobrovolně vzdává a tak se dostane do Noxu. Proč ale bojuje v aréně, není známo. Jestli ji tam poslali, nebo tam šla dobrovolně, Riot zatím neprozradil. Ačkoliv není známo, jak tento souboj s Dravenem dopadl, tak se dále chce předpokládat, že vyhraje Riven. Soudě dle jejich příběhů se dá lehce určit její power level a ten bude rozhodně daleko vyšší než ten Dravenův. Řekl bych ale, že ho nezabije, protože i všechny ostatní bojovníky v aréně pouze knockoutovala, ale nikoho přitom nezabila. Taky určitě existuje možnost, že to prostě nepatří do kánon příběhu. Přece jen už jsou to 4 roky od vydání tohoto cinematiku a stále nepřišlo žádné pokračování. Což by u Riotu nebylo až tak divné, když za poslední rok nevydali v podstatě nic. Každopádně nám asi nezbývá nic jiného, než si počkat na to, jaká postava bude mít přízeň Rioťáků, kteří tyto příběhy píší. Souboj Ionie a Noxu patří mezi události, které se ještě nestaly. To, co vidíme ve videu, je totiž druhá invaze Noxu. Můžeme to určit třeba podle toho, že v první invazi Sion vůbec nebyl. Ale taky mnoho dalších věcí bylo jinak. Vlastně až na Irelii skoro nikdo z těch postav, které nyní proti Noxu bojují, v té první invazi nebojoval. Při první invazi byla Irelie jednou z prvních, kdo proti Noxícům začal bojovat a tím inspirovala ostatní, aby se taky začali bránit. A to jí bylo pouhých 14 let. V Awaken cinematiku jí ale určitě není 14. Podle lidí okolo Irelie se dá vyčíst, že stále ještě úplně neví, jestli bojovat společně s ní nebo ne. Stejně jako v té první válce s Noxem. Po stovky let byli totiž Ioniané zvyklí, že nemuseli bojovat a tudíž se proti Noxu moc nebránili, protože tamní příroda většinou dokázala jakéhokoliv agresora strestat sama. Ať už se dělo cokoliv, tak ionská příroda by to nějakým způsobem vybalancovala. To ale moc neplatilo v této válce, kde Noxus na ionské země používal chemické bomby. Mimochodem, v té první invazi Irelia vyhrála velmi důležitou bitvu proti Noxu a usekla Swainovi ruku. Což už asi dávno víte z našich starších videí. Výsledek této bitvy v druhé invazi Ionie tedy zatím není známý, ale dá se asi předpovídat, že bitva dopadla lépe ve prospěch Ionie, jelikož Irelii na poslední chvíli přispěchá na pomoc několik dalších celkem mocných šampionů z Ionie. Jedná se tedy o event, který se ještě nestal a v budoucnu se dá očekávat druhá noxijská invaze do Ionie a měly by v ní být zahrnuty minimálně postavy ze cinematiku Awaken.
To by tady bylo vše z Awaken cinematiku. Nebyl tu moc prostoru pro detailní popsání všech příběhů postav, jinak by video mělo tak hodinu. Spíše jsme se snažili tyto příběhy spojit se cinematikem, což se snad povedlo. Jestli nám něco uniklo, tak nám dejte vědět v komentářích. V dalších videích se vrhneme i na Warriors a The Call. Ruination Cinematic je sice hodně pěkně zpracovaný, ale asi tam není moc co vysvětlovat. A ten zoufalej Unreal Engine render Summoner's Riftu z roku 2023 si asi nemusíme rozebírat, protože to byla sračka. Díky za sledování. Čus. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.